Máme tady novinku od nejpopulárnější značky mikrofonu. Já to říkám nejpopulárnější značky mikrofonu, protože myslím tady na YouTube. Samozřejmě u mě tady tahle značka byla populární mnohem dřív, než jsem vůbec začal dělat tahle videa, to znamená u mě v práci. Prostě když jsem dělal svoji normální videoprodukci. Ať už to byly prostě profesionální shotguny, to znamená tohle NTG 1, a nebo to byly tyhle ty menší videomajky. Svým způsobem vyplnili díru na trhu. A vlastně pak přišel takový malý zázrak, který se jmenoval Video Mikro, to je tady tento, ten možná znáte dobře, protože ho hodně používá lidi nejen na YouTube, ale také na Instagram, protože existuje ještě podobná verze, která má výstup na Lightning, to znamená na iPhone. A tady tato varianta, skutečně, tu jsem si objevil nejvíc, protože vy nemusíte hlídat, jestli ten mikrofon máte zapnutý a nemusíte ho ani dokrmovat žádnou třeba baterkou. Proto jsem si ho oblíbil, protože je velice praktický a přitom se opravdu snaží co nejvíc tu svoji charakteristiku dávat dopředu. Pochopitelně se mu to nemůže dařit tak, jako tady tomuto shotgunu. Prostě všechny tady ty zářezy se snaží o to, aby ten mikrofon co nejvíc natáčel to, co je vpředu. No právě tyto dva světy se nám Rode snaží tímto mikrofonem spojit dohromady. V názvu má původní video mic, to jsou ty menší mikrofony, co máte třeba na bezrcadlovkách, ale zároveň se jmenuje NTG, protože vlastně si půjčuje charakteristiku z NTG 5. Ale nepotřebuje fantomové napájení, protože má svoji vlastní baterku a ta se nabíjí přes USB-C. No a na tu baterku vydrží nějakých 30 plus hodin nahrávání. Prostě paráda! Tohle je video mikro v menší místnosti na vzdálenost 1 metru. Zaměřte se na čistotu, případný šum a ozvěnu. Síla signálu je nastavena manuálně. Tohle je právě recenzovaný videomic NTG v menší místnosti na vzdálenost 1 metru. Zaměřte se na čistotu, ozvěnu a případný šum. Síla signálu je nastavena manuálně. Tohle je původní videomic pro v menší místnosti na vzdálenost 1 metru. Zaměřte se na čistotu, šum a případné echo. Síla signálu je nastavená manuálně. No a jen tak pro srovnání, tohle je přímo mikrofon na těle EOS R, ten interní. Poznáte to tak, že když se budu přibližovat, tak slyšíte, jak se tam přeostřuje objektiv, protože je to starší objektiv, který je slyšet. Mikrofon dokonce pozná, jestli zapneme nebo vypneme fotoaparát a zbytečně se nevybíjí. S tím jsem mýval velký problém u těch normálních videomajků, ale ne s tím vypínáním, to je mě jedno, vždycky jsem měl třeba náhradní devítku, ale že jsem ho zapomněl zapnout, když jsem natáčel. Prostě v ten moment sledujete spoustu věcí a tohle je další věc navíc, která vás zaměstnává, takže ta tím odpadá. Pěkně. Zajímavé na něm je, na tom mikrofonu, že ten, kdo ho navrhoval, tak myslel skutečně na nás, na hybrid shootery. Protože když se podíváte, tak tady tyhle ty sáňky se dají posunovat. Jo, vy si můžete ten mikrofon dát víc dopředu a víc dozadu. Není to tak dávno, co byl nový Rode VideoMic Pro Plus, tak tady ten mikrofon byl takový hodně, nejenom tlustý, ale hodně měl takový jako velký zadeček. A když jste byli hybrid shootři a chtěli jste u videoprodukce také fotit, tak vám mohl zavazet. A to tady už prostě nehrozí. A nejenom proto, že se dá takhle posunovat, ale také proto, že tady se nezapojuje ten kabel, tak jako právě u toho Pro Plus. Ten kabel se zapojuje tady z boku. Takže celý ten cable management je prostě jednodušší. Nikde vám ten kabel pak nezavazí třeba přes displej a přes nějaká tlačítka, jo, ale vlastně vy si ho tady můžete krásně uchytit a pak tou nejkratší cestou pokračovat do vaší bezrcadlovky. Místo kabelu máme na zadní straně kolečko, ovladač, který kontroluje zisk signálu. A to je úžasná vychytávka, protože na rozdíl od kamer, připomínám, bezrcadlovky nic takového nemají a mnohdy tu sílu signálu dolujeme někde po displeji. Teď už nemusíme. Na horní straně, dovoluji si říct, samozřejmě máme high pass filter, ale také boost vyšších frekvencí, což je velice dobré, třeba když na to dáte nějaký windshield, tak aby vlastně to neznělo tak, jako když vám někdo začne pušit. Mikrofon nabízí safety channel, jak to přeložit. Prostě do pravého kanálu vám tu hlasitost nahrává tiší, což se hodí třeba v rušném prostředí ve městě, když třeba projíždí tramvaj a ten, kdo zrovna mluví, zvyšuje hlas. Takže aby vám to neklipovalo,
a abyste prostě neměli ty vrchy uříznuté, tak potom postprodukci si to můžete z toho těžšího kanálu vytáhnout a tím si tak zachránit celý záznam. No a samozřejmě na stejném místě nechybí minus 20 decibelů, třeba když jste někde už vyloženě na festivalu, kde je nahlas úplně všechno a všichni už jsou úplně hluší, takže všichni mluví úplně nahlas. Také je to dobré proto, když máte třeba nějaký předesilovač, který příliš budí ten mikrofon, no, tak takhle si můžete prostě pomáhat. No, myslím si, že ten mikrofon je připravený na spoustu situací. Dokonce má tady diodu, kde můžete vidět, jestli vám ten zvuk klipuje. Prostě vás upozorní na to, bacha, máte to přebuzené. Spousta vychytávek, že? To ale není všechno. Jestliže ten mikrofon přes USB-C připojíme k počítači, tak slouží jako jiný klasický USB mikrofon, digitálně. Ale stejně tak, funguje jako digitální audio výstup. Do té stejné díry, do které se připojuje mikrofon přes kabel, můžete připojit sluchátka. Takže pak už nic dalšího nebrání tomu, abyste natáčeli svůj voice-over. Prostě pro všechny tvůrce, kteří točí v terénu a pak namlouvají komentář ve střižně, je tohle mocný nástroj. Funguje to přesně takhle. Mikrofon mám zapojený přes USB-C přímo do počítače. Z druhé strany mám připojená sluchátka, abych se lépe slyšel. Ve Final Cutu zapínám voiceover k tomuto videu a čtu. Mikrofon nám zapůjčila společnost Disk.cz a vy si je můžete objednat s 10% slevou, když do nákupního košíku přidáte kód LukasFrong. Přestože tento mikrofon mi poskytlo oficiální zastoupení Rode, tedy Disk.cz, nemám mu co vytknout. Snad jedině, že v krabičce je USB-C do USB-A kabel. Myslím si, že v roce 2020 už ho nepotřebujeme. Pokud se chystáte tu vlastní videoprodukci vykopnout o další level, možná dost často se díváte na obraz a zapomínáte na zvuk. To neříkám jako expert, ale jako uživatel. No a pokud úplně začínáte a můžete si dovolit tento mikrofon, tak jsou to opravdu dobře vložené peníze, je to dobrá investice. Protože nic lepšího, co vám zastane tolik úkolů, neexistuje v této chvíli. No a přesně takhle se na to dívám i já, že prostě ten mikrofon odbourává spoustu překážek. Takže pro mě ten mikrofon je spíš levný. Rozhodně si jeden kus v Disk.cz zamlouvám a těším se, že s ním půjdu zpátky do práce. A ještě předtím, než u mě. A to je právě na to, že když třeba na to dáme, kde ho mám? Jo, tady. Ale stejně tak funguje Emma Brečí. Pardon, musím se jí podívat. Všechno v pořádku, je ta Maruška, ale já se prostě vždycky musím jít podívat. Mám tě moc rád, Emo.